Já vás vítám u čtvrtého dílu Minus Ambroziády. Dnes s Davidem Tolárem a Kateřinou Homolkovou. Zde v minutách Ambroziády jsme vás přivítali na Ambroziádu Kvoři. Jestliže máte prázdniny nabité, rozhodně byste měli vyzkoušet podzimní filmovou školu. Reportáž připravila Blanka Bílková. Podzimní filmová škola 2012. Koná se o podzimních prázdninách 2012 v základní škole Pouchov v Hradci Králové. Je určena pro mladé lidi od 10 do 18 let, kteří mají zájem se podílet na tvorbě filmu s odborníky z celé ČR a s lektory například z DAMU. Zaplatíte za ní pouhých 2500 korun, ale je nutné se přihlásit nejpozději do 1. října 2012 nebo do zaplnění kapacity. To je ode mě o podzimní filmové škole vše a budu se těšit na viděnou. V úterý nás navštívil populární slavný muzikálový a velice hladový Tomáš Savka. Ze Slačiného vyrušila Aneška Mikošková. Dobrý večer. Po mém boku již sedí zpěvák, herec, muzikálový zpěvák a umělec Tomáš Savka. Tome, přijel jsi za námi na letní ambroziádu mezi mladé, nadějné umělce. Jezdil jsi i ty jako menší na akce tohoto typu? Můj takový akce předtím ještě nebyly, předtím byly akorát letní tábory. A tyhle letní tábory nebyly na nic specializovaný, ale je pravda, že jsem tam třeba hrál kytaru nebo na housle. A kdyby se ti teď naskytla nějaká taková příležitost, tak účastnil by ses? Já myslím, že určitě. Je o tobě známo, že jsi jednak zpěvák, ale zároveň hraješ v muzikálu. Je ti něco víc, bližší, něco, co bys upřednostňoval? No, ono se to takhle nedá úplně říct. Každá ta disciplína má něco svýho. Divadlo je mi hodně blízký, protože tam nejsem sám za sebe, ale musím tam stvárnit tu roli. Ale zase na druhou stranu to solo vystupování je taky v něčem zajímavý. Hlavně v tom, že tam je člověk právě úplně holej, protože tam je sám za sebe a za tohle se nemůže schovat. A když jsme zabrusili do muzikálu, tak ty jsi hrál v Robin Hoodovi a nyní připravujete muzikál Pomáda. Můžeš nám přiblížit tvoji roli a nějaký třeba zážitky ze zákulisí? No tak Robinu Hoodovi, to jsme říkali, že jsem tam byl s Míšou Dobrovou, že jsme to vlastně spolu naskušovali a že jsme na to měli tak zhruba asi týden. Tak to byl docela zajímavý zážitek, protože za takhle krátkou dobu se naučit vlastně hlavní roli, jak Míša, tak já, bylo docela zapeklitý, teda musím říct. A na Pomádu se těším strašně, já tam mám roli, a propos s Míšou budeme hrát pro změnu pár. Ona hraje Rico, já hraju Kennedyho, to jsou vlastně nejlepší kamarádi, Dannyho a Sandy, to jsou hlavní hrdinové. A my se s vámi pro dnešek loučíme. Mm-hmm. Tak si nedáš, no? Večer bude velice zajímavý program. Skupina NU nám předvede, co dokážeš naši lektoři. Své rázným způsobem vyspovídal divadelní soubor NU Michal Vaďák a Martin Gajdoš. Takže jak se jmenujete? A já jsem Tom. A já Jirka. A jak jste se k sobě dostali? My jsme tenkrát jednou prostě chtěli něco zahrát, tak jsme něco vymysleli a zahráli to. Ty Míšo, proč mi mluví tak divně? Protože jsme z Jihlavy. Chlapci, a mohli byste nám povědět, jak dlouho už spolu hrajeme? No, aha. Už asi 4 roky? Pro 4 roky, určitě 4 roky. Fakt čtyři. To je doba, co? Jo. To uteče, ne? Chlapci, držte je! To jo, nám neutečou. Utíká to rychle. Tak co děláte vy volným časem, když jste spolu? Tak. Hrajeme hokej. Mohli byste nám přiblížit, o čem bude ta divadelní hra, která se za malý okamžik spustí? Dobře, takže asi se to... Vemu. Já? Okay. Je to o... Já se taky nutře se toho ujmout. Bude to o... Davida Drátka. Tak. Švédský. A taky bude to o dobrovolném jednání člověka v krizových situacích. Doufám, že to tam dají všechno a zemřeme jako učebnici a prosiáky. Dalším oblíbeným místem v letošní letní ambroziádě se staly místní schody v základní škole. Díky této popularitě se schody změnily překážkou dráhu. Po příčinách zapátrala Markéta Marko.
Marková. Toto video není vhodné pro děti a mladistvé. Dobrý den, toto jsou schody. Místo, kde mnoho dětí čeká na další hodinu, anebo jen tak sedí. Cpou se horálkami a pijí kofolu. Tyto schody jsou z mramoru a sedí a leží se na nich jako na posteli. Schody obsahují opačné magnetické póly a my jsme se zeptali proč. Je tady pěkně, pěkný počasí. Protože je tady pěkný chládek. No protože to je sexy. Protože je tady klid. Jejich revírem jsou schody. Jejich tempo je pomalé, jejich nepřátelé jsou učitelé a uklízečky. To jsou debilci ze schodů. Uteklo to jako voda v našem bazéně a další nemty a mrzéry máme u konce. Tak čau no! Tondo, použij sílu.